servus a vítejte. Není čas ztrácet čas, musíme zkrátka vypadnout. Otevřete mi ty dveře, bylo posraný. Díky kreteni. Díky kreteni. Prčí se, ale skoč, ty vole. Chcete do prdo, tak než komu. Počkej, uprchněte z chrámu, fajn. Do pr... Byly přivolány posily, kurva, já nevím, kde mají ten vole posranej. Do píči. OK, potřebuju káru, ty vole. Potřebuju káru. Já nic jsem udělal. Ty kreteni. No prdele. Potřebuju káru, ty vole, kde si objednám auto? Unikněte pro následovatelů. Super, ty vole, rád bych, ale já nemám... Dobrý. Počkat. Je potřebuju kraxu nějakou, pojď sem. Prdele, tady nikdo nezaparkoval nikde, ty vole. Dobrý, v pohodě. Už neví, kde jsem. Už neví nic, vole. Nevíš. Vůbec nevíš, ty vole. Tak, počkáme si tady v klídku. No, říkám, vole, sice pár střelných zranění, ale z toho se dostaneme. No tak, dobrý, jdem si pro auto. Tak, super, už neví, vole. Už neví. Ale, proč tady je takhle auto? Tak. Hej, kdo by... Já doufám, že jsem je... Moment. Co teď? Céčko, nechci céčko. Já chci, ale hovno. Jíčko, nechci. Ty, já bych možná mohl začít ty body. Proč tady mám telefon? Tady mám telefon. Tak, aplikace, výzkum, auto na zavolání, to jsem neměl. Jo, tady aplikace. Tak, nezákonný blablabla, hlavní operace, cože, likvidace, online, počkat, co máme tady, postraní, vysoká cena k zaplacení, nechci, vole, nic se platit nebude, tohle máme hotový, takže asi jdeme, sem anebo sem, ne, tak jdem sem, vole, jasný, sledovat misi, prčit, díky, tak. Tam vyjedu? Vyjedu tam? Nevyjedu tam, ty vole. Tohle auto totiž nemá... Pohodě, pardon. Yo, Sitar. I was curious about your posters. They're good. Real good. Like art. Fuck off! They are art. I don't know, man. I've never done the street art thing before. You'll just have to be my student then. Sending you a meeting spot. See you there. If you think you can hack it. Cože? Ty dispozici nechci, vole. Do prčic, ty vole, ale kurva! Přestaň se sekat, ty pičo, vole. Přestaň tady... Počkat, kde teda? Ty vole, 1500 metrů ještě. No nic, tak se tam dojedem co nejdřív touhletou posranou bečkou, plečkou. Ale... Ty vole, to je vymrdávka, vole. Nevím, jestli takovýhle vlastnosti, nebo ne vlastnosti. Tak to na to seru, vole. Jedem rovnou, vole. Nevím, jestli takovýhle vlastnosti má dodávka. Marcus, the followers just keep on coming. Super. That's gonna get a reaction from Bloom. I can't believe people let them grab so much power. All that sci-fi shit we read as kids. Big Brother, Thought Control, Pre-Crime. Oh. It's all here now, isn't it? Thanks to Bloom and their CTOS. Those authors so no corporate platitudes and flawless branding to realize the whole damn thing's a societal Trojan. It doesn't help that CTOS actually does what they say it does either. We're opposing a system that helps people on the surface but exploits them behind the scenes. Makes it easy to paint us as the bad guys. Question for you. How much access does DedSec have to CTOS? In other when it was still CTOS 1.0, we had a lot. Sucks because we were too careless. Missed our window to do something big. 2.0
We're the first group to go up against it. Though we're still playing catch up. They were expecting us this time. Yeah, the thought of DedSec written on a whiteboard in some Bloom office makes me all squishy inside. Já to mrdám, vole. Oh, jo. We keep it up. Next time maybe they'll use the red marker. Cože má, no to je jedno, vole. Zkrátka dobře, musím něco udělat. Já nevím, jestli ty vole, jestli to je tak náročný, ty vole, ale já jsem tam dával úplně všechno na minimum, ty vole, do prdele, kurva, fix dráty mi fagot, vole. Jdi do hajzlu. Kolikrát mám zmáčnout ten escape do píči, vole, ne, nezajímá mě. Do píči, vole. Nastavení. Ty vole, to je v prdeli, vole, video. Nízká, vole. Nvidia obraz, kvalita, tady. Nižší. 0% nižší, ty vám všechno úplně nižší, na nízko, vole, všechno vypnutý. Jsi až prdelné, vole, barvy. Jedno, vole, obraz. Obnovací frekvence, automaticky vypnuto, ty vole, všechno. Co? Co je tohleto, čemu mi to bude? Ty vole, fakt, že nic neudělám, ty vole. Vyberte si... Počkat, co tady to zas. Ukazatelů úkolů beru, jo, to jsou ty. To taky, vole, tak počkat, online nastavení video. Hej, vole, fakt nic jiného tam nemůžu dělat, vole. Co tady, vole, střední. Aha, tak to zatím necháme být, vole. Uhni. Já nevím, jako, jaký proces je, ty vole, když mám zapnutou jenom tuhle tu hru, vole, do piči. No, ani. Tak, jedem. Co zase budu muset udělat, ty vole? Vy jste kreténi, vole. Otevřít. Sice nevím, co dělám. Kdo to jste vy? Co děláš tady, ty vole, blázne? Tak, dělej, pokecáme. Yo, Wrench. Yo, M. Damn, man, I hope you kept the receipts. Hey, yo, check out this fuckstick. So tell us about Home 2.0. Home systems are completely bulletproof. Your privacy is absolutely secure. Bold claim, Steven. Aren't you worried hacker groups will see that as a challenge? Well, say what you mean, Shirley. DedSec. Now, if they want to go up against us, I invite them to try. Home 2.0 is an OS with teeth. Yo, he called us out by name? Yep. He don't know who he fucking with. It's on now. And that's why I've been trying to crack 2.0. There's just one... See? Little problem. What? Here. Hold this. Stand back. Great. Chip! It's a little... hard to get out. Look, there's no point in trying to use the previous version's hardware to jack the new OS. Why? Because they changed the ports. Following the Capitalist Guide to Forced Obsolescence. But luckily, a little birdie told me that 2.0 should be packing a farm fresh zero day. Ooh, now that might just be a shame. Damn right. And that is why you, my friend, are going to hijack me a 2.0 pre-order shipment before some do-gooder white hat tells Home how to cock-block us. Nemám vůbec ponětí, o čem to kurva mluvíš, vole. You've got a weird relationship with technology, you know that, right? Ty brýle prostě musím mít. Ty brýle prostě musím mít. No ale to budeme řešit až potom. Takže co teď? Vezmeme tu dodávku. Nechci tuhle dodávku už nikdy, vole, v životě ne, vole. Ale budu muset, vole, doprčit. I když... Ne, vezmeme tuhle dodávku.
Tak nějak. Třeba si na ní zvyknu. Třeba si. Hej, ale sleduj to ty vole, ten úkol do prdele, vole. Já se z toho posadu, vole. Proč mi to nesleduje ten úkol, vole? Moment. Dobr... Počkej, tady... No tady, vole. Sledovat, vole. No jasný. Sleduj, vole. Hej, pičo. To už sleduje, nebo co? Hej, to si děláte, vole. Ohni. Ohni. Dobrý. Hej, proč to nesleduješ, ty vole? No, to je jedno. No, zjistíme, nevím zase. Takže, Ježíš Maria, ty vole, ty jsi debil, on se zastaví v půlce, ty vole, kokot, vole. Tak. Takže zas... Nevím, ty vole, to nějaký pošup, ty vole, si myslí, vole, že je neprůstřelnej, vole. A, hovno, vole. Já ti ukážu, vole, jak... Jak to děláme my v deceku. A uvidíme, kdo je neprůstřelnej. Akorát, že to prdele bylo, proč tam... Zájem. Ty vole, kam já kurva mám jet do prdele, vole? Jo, až tamhle. A dej, tak jedem pořád pro mě. Akorát nevím, proč mi to nesleduje ten úkol, ty vole. Možná by mi našel lepší cestu. Počkat. Nejezdi tam, teda respektive. Vydrž. Počkej, co to bylo? Ježíš Maria. Blbý stromy! Pardon, pane, pardon. Jo, všichni jsou v pohodě. Všichni jsou v pohodě, říkám. Blbě ovládá, vole. Ještě trošku, ještě dál. Ještě dál. Do prdele, ještě dál. Ježíš Maria, vole. Počkat, vole, počkat. Jak se on dostal? Okay. I'm at Holmes Distribution Center. Great. Okay, so take a look around for a computer, one of those old crap box ones. Now, Holmes stores their schedules based on number plate destination combinations, like some kind of barely literate moron. Pardon, this is... If that moron was, you know, a company. Good to know. I'll see what I can find. To prdele... Já nepotřebuji kameru, já potřebuji ty vole. Tady jdem tady. Jo, dobrý, to bude. Počkat. Počkat, ale no tak, ty vole, jdi do prčit, zase ty vole, tady přes tohle to autíčko vole vyjebaný. Tak, dělej, jedem. Padni. Co je tohle to za píčovinu? Odpojení. Hej, jo tady. Hej, ale můžeš... Hej, co teda mám tady dělat, vole, do prdele, když jsem... Já se z toho posadu, vole. Odemknutí připojení k uzavřené síti, vole. Do piči, vole, co mám dělat tady? No, hackni to. Prdele, vole. Počkat, já potřebuji tady něco odemknout. Akorát, že... On mě to táhne sem. A jak mám otevřít tohleto, ty vole, teďkonc? Odemknout dveře. A co mám dělat, vole, do prdele? Tady se nedostal... Jo, počkat, tady to musím... Tady to nevím, ty vole. Jak mám kurva tady? A
Diktatři, vole! Dálkové ovládané plně zámka Marku se nedostane. Může používat objekty, včetně terminálu s složeným okruhem. Čekem B, vole. Tak počkat. Hej ty píčo, děláte si ze mě kurva prdel, vole. Co mám tady, ty vole? Odemknout. Já se posadu. Aha. No, je to. A co teď? Teď můžu odemknout ty dveře. Děkuju. Aha. Tak, vem si to autíčko. Seber ho. Díky. Tak. Hotové. Where are you? Tam není kdo jde, kámo. Buď pozoru. Got it. OK. Co? I got the list. Okay, great. So now all you have to do is stroll over to the distribution center and match the number plate of one of their trucks to the one that's headed downtown. Man, this is so analog. I told you. Cože? Luddites. Je tamhle. No, zkusíme to takhle. Uiii! Já vůbec. On udělá ještě salto do té vody. Počkat, počkat, ne, hele. Hele, taková... Kolik je vůbec hodin, nevím. Tady někde byli. Jo, tady je žebřík, super, pohodě. Takhle vylez, ty kreténe. Můžeš vylíst, ty debile. Děkuju. Počkat. I found the truck. Great! And what are you waiting for? Smash and grab, my friend. OK. Moment. Jdereš. Tak, sorry, kámo. Jedem. Doprčic. Jedem. Otevřete mi, prosím. Já vás seru, vole, kreteni. Hej, do prdele! Ty ve, to si děláš prdel, vole. Tak je to. Po mě střílí, ty pičo. Netři, po mě ty kreténe. No, tak jsem prdeli, vole. Super. No, jsem mohl, ty vole. Jsem mohl dělat takhle, ty vole. Dělej. Jedem. U něj. Jeď, pičo, u něj. No, piči, ty vole, já se pobleju. To je kokot. To je fakt kokot, vole. Dobrý. Uiii, ty debile, vole, máš to list. Okay, great, so now all you have to do is stroll over to the distribution center and match the number plate of one of their trucks to the one that's headed downtown. Man, this is so analog. I told you, Luddites. Jdem to doprčit, ty vole, ale to prdele, srně, vole. Dele, starý posraný žebřík, děkuju. Tak. I found the truck. Vydrž, vole. Nemůžu, vole, protože jsou krutokreténi, vole. Tak, pojď, blbečku. No tak ale... Ježiš, to je blbec, vole. Je, on tam prostě nepůjde, ty vole. Kde mám najít ten klíč, ty vole, do prdele. Tamhle možná. Dobrý, v pohodě. Máme tam někde? Dále, vole, nevím kde by to mohlo být.
Tamhle to nevypadá, že by měli nějaký... Tak, otevřete mi. Jo, tamhle, počkat. Zkusíme, může přivolat posily. Ty vole, se tam nedostanu nikam. Tak to jsem tady já, vole. Do prděle, vole. Tohle mi je úplně hovnu, no. Kde máme? Jo, počkat. Hej, počkat, vole, já jsem tamhle. A on potřebuji tady otevřít a tady otevřít. Tak to je hodně v prdeli, vole. Takže já se potřebuji dostat tamhle, si myslím. Ty vole, já to neudělám, vole. Kurva. Tady nic, počkat, tady to se taky nedám nikam. Já potřebuju tyhle ten klíč a tam najdu kde, vole. Tam nikde nenajdu, vole, do prdele, vole. Prčic, vole, kreténi vyjebaný. Jdi do háje, vole, já čekám tohle, toho potřebuju. Potřebuji se nějakým způsobem dostat. Tak, semhle. Co tady udělám? To nepotřebujem. Říkám tady prostě. Ty kde jsou ty klíče, vole, ovládací, vole? Je, kámo. Cože to tady nedám? Možná tamhle by mohlo. Počkat, on je? Tady dole. Ne, zkusíme. Opíči! Jo, to bude ono. Ne, nebude. Jak to, že to není? On to, ty pičo! Jděte do prdele, kreténi! Hej, já nevím... Počkat. Do prdele, vole. Hej, já nevím, kam mám... Tady. Jste na mé kletení. Do prděle. Odkud po mně? Do prdele. Sorry, holka. Ty pičo, ale skrč se, ty kreténe. No tak, ale jdi do hajzu. Hej, děláte si ze mě, kurva prdel, ty pičo! Hej, jdi těle střílej, ty vole! Takhle střílej, ježiš, ty jsi dementní píčus, ty vole. Hej, já to mrdám, vole. Jak se mám tam tu dostat, ty, když prostě auto vymrdaný, vole, nedokáže, ty píčo, vole. I got the list. Ty kreténe. Ty píčo, to bude na dlouho, vole. Tohle bude na dlouho. Man, this is so analog. I told you, Luddites.
Ta, co vole, není seru, vole, tak to šupáka, vole. Prostě vypadni, vole. Hej, kde seš, ty vole? I found the truck. Great! And what are you waiting for? Smash and grab, my friend! Tak, dobrý, hotové. Tak, zkusíme. Jedem. Nezájem. Hej, můžete ty vole... Já nevím, jestli jako... Ačkat. Mě nezajímá. Tady ty vole, co mám tady? Já jsem... Do prdele, kde je ten vymrdaný vole? Podemkněte nalezení přístupového klíče, vole, do píči, vole, to je super, vole. Když mám ten klíč vymrdaný, vole, tak jako mám asi kurva najít, vole, do píči. Jde tamhle určitě, vole. Ale nic není, vole, tohle jsem... Poznání obličeje se nepodařilo, super. Hej, můžu tady něco... Ježiš, já jsem asi někoho sejmul. Prdele, otevřete mi, kreteň! Do prdele, vole. Piči! Sorry, sorry, no prdele, vy jste kreteni! Ale ne, tady se schovej, ty pičo! Je to do prdele, kreteni. Do piči! Tak, debile, vole. Ale já stejně nemám ten klíč, vole. A oni mi to stejně otevřeli, do prdele, debile. Tak. To zase volá tady, ty vole. Do píči! Hej, já potřebuju, ale... Stejně nej ten klíč vyjebanej, ty vole, do prdele, vole. No, naštěstí. Hej, do prdele! Hold it! Jde se zase, ty vole, do prdele, vole! Ty seš čurin, vole. Prčit, vole. Hej, kurva! Kde jsou, vole, dementi, vole? Já potřebu... Nevíš to, debilové, vole. Já vůbec nevidím. Je tamhle nějaký pošuk. No tak. No tak vylez. Kurva. Už hezlu, děkuju. Jo, počkat, já jsem idiot, on je tady, ty vole. A jak se tam mám dostat, ty vole, když jsem... No takhle, otevři ty dveře. Ty debile, vole. Ty, jak se tam dostanu do prdele, vole. Mě nezajímá. Děkuju. Je tady je ten klí... Hej, do prdele, vole! Hej,
Já se z toho pobleju, vole. Děláte si ze mě kurva prdel. Hej, tak ale... Hej, kudy se tam mám teda dostat, vole? Ty vás tam dostanou? Jdi do prdele. Ty vejděte do prdele, vole, kreténi, zasraný. Hej, ty pičo. Hej, já to prostě... Dobrý. Doprčic, ty vole, super, vole, to je další polové, vole. Do píči, jak mám ty vole asi udělat, vole, tady nějaký. Tam jsem byl nahoře, vole. Hej, do píči? Hej, já se tam prostě... Do prdele. Sorry, vole. Do píči. Hej, jak se mám dostat tady do té vymrdávky? Počkat. Ne, rán, vole, vypadni. To počkat, tady mám nějaký teda? Tuhle tu píčovinu vyjebanou, vole. Cože? Ečko. Dupr! Nevím, kde jsou, vole, kreteni. Do piči, odkud cílíš, ty kundo? Dostal. To mě nezajímá, vole, do prdele, vy jste si to začali, vole. Kundy, zasraný! Tak, a teď teda zpátky. Do prdele. Jdi ale na kej, ty pičo! Ty vole, jsem tohle nechtěl, do píči. Jak se tady odsaď dostat? Ne, odsud tě, ale já potřebuji tady ty vole otevřít, do píči! Ty pičo, jak to... Jak se tam dostat, ty vole, do prdele, vole? Já vůbec nevím, ty vole, jak se mám dostat do té posraní. Hej, pičo! Do prdele, já mám to auto, bylo vymrdaný, do piči! Ty pičo, to je vymrdávka, vole, já nevím, jak se mám dostat k tomu, ty vole, do píči. Hej, co to je za píčovinu, vole? Jak to mám asi udělat, ty vole, když se tam nemůžu dostat, vole, vůbec, vole, do prdele, vole, čuráci zasraní. I got the list. No, okay, žubu, vole, mě to nezajímá, čuráčku, vole. Kde jsem, ty vole, já nebudu vědět tady, vole. Man, this is so analog. I told you. Luddites. Tady zkusíme další. Tady to je... To jsem já, jo. Takže já se potřebuji dostat někam tamhle, vole. Tak, tohle je ta kára. Mimo dosah. Počkat, počkat. Co je teda tady mimo dosah, vole? No, a teď jsem v prdeli, protože... Mimo dosah. Jak mimo dosah, vole? Já to prostě ale neudělám do píči, ty vole. Já se tam kurva nemůžu dostat, vole, do píči vůbec. Píči, vole. Že tam dám nějaký autíčko, vole. Jo, možná, že jo, ty vole, já jsem si... Do píči, ty si kokot.
Tam dám autíčko. Jsem si nevšiml, ty vole. Jsem asi nezvyknu na to nikdy. I found the truck. Great! And what are you waiting for? Smash and grab, my friend! Tak, počkat, moment. Ne, moment, já to zkusím takhle nějak. Tak. Do prčic, tak moment, takže teďko z Bčko. Třebujeme autíčko. Tak, OK, a kde to mám, vole? Počkat. Otevřít. Otevřet to, nebo neotevřet. Dobrý, otevřet to. Potřebuju klíč. Ten je, nevím kde. Do prčic, vole. Já se tam nedostanu, vole. Ty pičo, vole. No, jsem prdeli, protože tady mi... Tak to jsem se nedostanu. A tamhle mi to... Tady jdem na druhou stranu. Tak zkusíme na druhou stranu. Oh my god! Dělhajzlu. Já se přes ani odsud, ty vole, tady nic není, ty vole. Hej, tady prostě nic není, vole, kudy bych to mohl otevřít do píči. Nebo kudy bych se tam mohl dostat, vole. Já prostě v prdeli, vole. Já se tam nedostanu, vole. Piči. Ty vole, to je v prděli, vole. Tady jo, ale... Ne, počkej, kámo, počkej, tady nikdo není, vole, blbečku, vypadni. Ty pičo, jak se mu dostat, vole? OK. No ale to jsem zase zpátky, ty vole, do prdele, vole. Oh. Hej, vole, jak se tam dostat, ty vole, do píči? Ne. Já se nedostanu. How is this a thing? Jo, tu... Aha. A to mě hovnu, vole. That is the dumbest fucking thing. Hej, do píči. Jak se tomu kurva dostat, vole? Vy jste normálně debilové, vole. Mají debilové, ty vole. Počkat, ne. Ale hovno, vole, vypadni. Hej, vy jste fakt normálně debilové, vole. Já nevím, vole, jak se tam dostat, vole, do píči. No tak. Hej, ale kde mám... Pičo, prostě ne, vole. No tak, ale...
Ty kreténe! Piči. Ty jsi pičus! Suspekt dostřílel, vole, jděte do prdela, čuráci. No, a teď, vole, co? Jako tady. Hej, do piči? Já nevím, jestli jako... Do prd, nestříli po mně, ty pičo! Je tamhle, počkat, takže půjdem sem, vole. No tak. A jak to, že on se trefí, píču, to vole, a já ne, vole. Srany, zkusíte, vole, jdi do prdele! Ty pičo, to je v prdeli! Jdi do prdele, vole, pičo. Kde jsou zase další, ty vole? Jdi do prdele, pičo, děkuju. Kde mám kurva najít ten vymrdaný klíč, ty vole? Já se posadu, vole. Dobrý. No, a tady teď konc jako dolů. Pěkná píčovina, vole. Jako tady. Do prdele. Jdi do piči. Do prdele, ale já nemám ten klíč vyjebanej, do piči, co je tohle? Hej, sorry. Do piči, kde mám najít ten vyprcalej klíč, ty vole? Ty pičo, prostě nenajdu, vole. No nic, já na to mrdám. Já to možná zkusím nejspíš mimo záznam, vole, protože... I got the list. Okay, great, so now all you have to do is stroll over to the distribution center and mask the number plate of one of their trucks to the one that's headed downtown. Man, this is so analog. Ty píču si, vole, do prdele, se skoč, vole, hned rovnou, vole. Do píči, vole, jo, nej ten vymrdaný klíč, ten prostě, já nevím, vole. Do píči, vole. No nic, já to mrdám, vole. Stejně dva zámky, ty vole, nebo dvě zavřený, ty. I found the truck. Great! And what are you waiting for? Smash and grab, my friend! No, super, vole. Hej, tady prostě nic... Co seš ty zač? Víš, čo si, vole. A kruci. OK. Ne, pořád prostě nemám, vole. No, tady to jdou pryč. Hej, ty pičo, já nevím prostě, vole. Hej, můžete mi tady otevřít, kreteni. Mimo dosah, ale to mě nezajímá, já potřebuju. T
Ty pičo, vole, jak to mám kurva udělat, vole, do prdele, vole. Tady to potřebuju, ty vole, do prdele, vole. To je taky skurvený, vole, do píči. No nic, dáme tomu ještě jeden pokus. Ty vole, jak to mám tady udělat do píče, teď to je? Jestli to nemá někdo, vole, z nich. Nemá někdo z nich ten přístupový klíč, vole. Jako jediný, co mi napadlo. Nebo co mi teď napadá. Přeskoč to, ty vole. All right, come on people, we got an intruder. Dobrý. Doprčit, doprčit, doprčit. Počkej, ty vole, takhle přeskoč to tady, ty kreténe vyjebanej, do piči. Já se pobleju. Ty jsi fakt debil. OK. No dobrý, vole, co mám dělat teďkonc, vole, do piči. Jo, tady ten má klíč, ne, hovno. Hej, do prdele, ale... Jak se tam mám teda kurva teďko dostat? Do prdele. Odpočívej. Odpočín si, holka. Hej, a jak se tam kurva dostanu do prdele? Hej, vy jste se úplně posrali, vole. Já jsem tam prostě... Co tohle to za píčovinu, vole? Vyšle nesmrtící elektrický výboj. Čemu mi to je, ty vole, do píči, vole? Můžu... Hej, můžu nějakým způsobem se dostat? Jo. Tak. Aha. A, děkuju, vole. Teďkonc kam mám jít? Teďkonc konečně jdu pro auto. Kurva, kde to je? Dobře, vole. Jdeme do prdele. Dojedem to. A ty vole, jdeme do prdele. Takhle nastup, ty píčo, vole. Dělej, vole. Jdem. Jak daleko? No, ještě dva kilásky. Ty ve, to bude průsad, vole. No nic, rychle dojet. Oh, ty ve, co může se... S tímhle se řídí shipment and I'm inbound. I already the welcoming committee. Super. Radši, kdybys, ty vole, mi pomohl při té misi, ne až, vole, po misi. OK, jedem rovnou, vole. Tak, kolik ještě, ty ve 1200 metrů, ty ve, jak to jede pomalu, vole. Uhni. Nic to nebylo, vole, vypadni. Tak, tohle nepotřebuju, hele, teď jsem... Já jsem tam měl stop, tejno, vole. Sorry, chlapci. Ale nemůžu, ty vole, nemůžu se zdržovat. Rychle, rychle, rychle. OK. Ty vole, kdybych si tak mohl, ty vole, proč nemají motorky, ty vole, do prdele, kreténi, vole, byl bych mnohem rychlejší, vole, zpátky. Kolik ještě? 500 metrů. Jupi! Už jenom 400 metrů. 300 metrů! No tak, už tam skoro budem. Už mám 200 metrů. Posledních 100 metrů. A jsem tam.
Uhni. Uhněte. Tak, otevři mi. Takhle otevři. Můžeš otevřít? Prdele, debile, vole. Dělej. Tak. Jsem tady. Ha. Fuh. Dobrý, vyšlo to. Trash. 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 Wait a minute. Hey, tell me I got something good. Nope. Trash. Díky, vyvole. Trash. Oho. Co našel? Jo. Well, you got super. The goods. Máme. Is it actually good? It might be evil. I don't know. This is home we're talking about. All right. Well, I will get this little fucker prepped while you go get us some caffeine. Wait. You want me to get you two coffee? No. He's a robot. I want you to get us caffeine. To je blbec. No nic. Myslím si, že konečně máme hotovo. Po asi milionu let. A zase příště. Díky moc za všechno. Mějte se. A u příští epizody servus. A nezapomeň. Jsi můj nejlepší fanoušek.